Takže Honzo, gratulace k dnešnímu vítězství nad Kadaní. Poprosím o hodnocení toho zápasu, jaký byl z vašeho pohledu. Tak určitě to nebyl jednoduchý zápas, věděli jsme, o co hrajeme. Teďka prostě ty body potřebujeme, aby jsme udrželi tu pozici, kterou máme a dostali se do play-off. A to se nám povedlo a jsme za to rádi. Kadaň je pro vás, dá se říct, hodně neoblíbený soupeř. Vy jste s ním v sezóně ztratili 6 bodů, tak jaká byla taktika pro dnešní utkání? Je to tak, určitě jsme chtěli hrát jednoduše a nedělat zbytečné chyby vzadu a vlastně Karel Vejmelka to tam skvěle zavřel a dali jsme 4 góly a dopadlo to pro nás dobře. Nebyli jste trošku nervózní v první třetině, protože nedařilo se dlouho dát ten kýžený první gól, nakonec jste to protrhl, tak nebyli jste trošku nervózní z toho, že ty šance se nedaří proměnit? Ne, protože jsme měli furt dost šancí, takže jsme prostě hráli furt stejně svůj hokej a čekali jsme, až to tam spadne, což se povedlo a pak už jsme hráli samozřejmě s větším klidem. Vy jste dal dneska branku, která je vítězná, můžete popsat tu situaci, jak se zrodila? Tam vlastně Patiel to zavezl do útočného pásma, stáhl na sebe 2 hráče, já jsem si na něho křikl, mě to parádně hodil a já už jsem to dal jenom nad rameno brankáře. Ten stav 1-0 nebo 2-0 pořád nezaručoval 3 body, tak jak to bylo psychicky náročné, vlastně soustředit se pořád, i když vlastně mohla přijít jedna střela ze strany soupeře a mohlo být zase třeba 2-1 nebo 1-1, jak to bylo náročné pro vás? Jo, prostě jsme si všetně říkali, že musíme hrát dobře ze zadu, třetí hráč nahoře a nedělat zbytečné chyby. K tomu to nás skvěle držel Karel Vejmelka, takže jsme nepustili k ničemu. Teď tady všichni žhaví telefony, sledují online, Vsetín po 60 minutách hraje se Frýdkem Místkem 1-1. Měli jste třeba o přestávce taky příležitost tohle sledovat, nebo jste se soustředili jen na sebe? Já osobně jsem to vůbec nesledoval, pro nás je důležité, aby jsme vyhrávali my a udrželi tu pozici, jakou máme. Honzo, teď vás čeká cesta do Frýdku, kde teďka hraje Vsetín, tak co si před tím zápasem řeknete, k čemu tam může dojít? Vlastně může dojít ještě ke všemu, ta situace je stále otevřená. Tak určitě budeme chtít hrát ten náš hokej, prostě nedělat zbytečné chyby, a čekat na šance a prostě vyhrát tam za 3 body a aby jsme uhráli to playoff. Děkuji za rozhovor, přeju, ať to vyjde. Děkuji.